Divadlo pohády uvádí Pohádky do ouška Karel Jaromír Erben Živá voda Čte Rostislav Trtík Byl jeden král a měl tři syny. Když ti tři synové dorostli, rozboleli toho krále oči tak, že nemohl ani na boží světlo hledět, ale musel ve tni zůstávat. A nikdo si nevěděl rady ani pomoci. Jednou v noci zdálo se tomu králi, že kdyby dostal živou vodu a tou si oči umyl, že by se uzdravil. Druhou noc zdálo se mu to zas a třetí znovu. I povolal k sobě své syny a řekl jim: Milí synové, zdálo se mi po tři noci, že bych se uzdravil, kdybych se umyl živou vodou. Kdo z vás mi pro ní půjde? Já, já, já! Volali všichni tři synové. Král byl z toho velmi potěšený, ale řekl: Milé děti, všichni tři nemůžete jít. Jsem starý a nemocný. Kdo by mě ošetřoval, kdybyste vy všichni odešli? Jdi ty, nejstarší synu můj, tobě to náleží právem. Nejstarší syn chystal se hned na cestu. Vybral si dobrého koně, nabral si z pokladu královského mnoho zlata a stříbra, dal otci s Bohem a jel. Jel tři dny pořád, nikde se nezdržel, až přijel do nějakého velikého města. A že byl už unavený a to město se mu líbilo, chtěl si tu některý den odpočinout. Přijde do hospody, vidí tu tři krásné pany, hráli spolu v kostky. Králevice k ním postavil, díval se a velice se mu ta hra zalíbila. Tu jedna pana k němu povídá. Nechceš-li si s námi taky vsadit? se nedal pobízet a začal hrát a hrál tři dny a tři noci pořád, až všecko své zlato a stříbro prohrál. Potom vsadil svého koně a prohrál zas. A když už neměl nic, co by vsadil, řekla ta pana. Budeme hrát? jeden o druhého. Vyhraješ-li ty, budeme tvoje. I všecko, co je naše, vyhrajeme-li my, budeš ty náš. Královic k tomu svolil, vzal kostky, zamíchal, hodil na stůl a... Prohrál sebe samého. Král doma čekal, čekal, ale syna se dočkat nemohl. A s očima bylo pořád hůř a hůř. Tu přišel k němu mladší syn a řekl, Otče, nech, abych já ti proživou vodu jel a snad, že se tam taky o bratrovi něco dovím. Jeď, synu můj, řekl král. Pán Bůh tě doprovoď. Králevic osedl si dobrého koně, nabral si z pokladu královského zlata a stříbra a jel. Jel zase tou cestou, až přijel třetí den taky do toho velikého města. A že byl už unavený a to město se mu líbilo, Chtěl si tu odpočinout. Přijde do hospody, vidí tři krásné pany v kostky hrát. Královice k ním postavil a díval se, až ho zasta jedna pana pobídla, aby si taky vsadil. Královic počel hrát a prohrál zase všecko své zlato a stříbro, pak svého koně a naposledy taky sebe sám. Král zase dlouho, dlouho čekal, a když ani jeden, ani druhý syn se nevracel a nemoc jeho den ode dne se horšila, řekl jemu nejmladší syn. Otče, dovol, abych já ti proživou vodu jel. Může být, že se tam někde z bratry sejdu a přivedu je sebou. Král odporoval, nechtěl ho dlouho pustit. Kdo ví, co se tam synům mým přihodilo, povídá. A kdybys i ty mi odešel, a někde zahynul, kdo by mne potom potěšil v mém zármutku? Ale syn prosil neustále, až mu král konečně dal povolení. Králevic bez si osedl svého dobrého koně, siváka, a vzal si z pokladu otcova jenom tolik, co myslel, že bude nejvíc potřebovat. Rozloučil se s otcem a vydal se na cestu. Když přijel do toho města, kde bratři jeho zůstali, Líbilo se mu tu sice taky, ale přece se tu nezdržel. Vzpomněl si na otce, že doma na něho čeká a každý den počítá, kdy se vrátí a jel dál. Potom po několika dnech viděl před sebou jiné město. A když už k němu tak blízko přijel, co by třikrát z luku vystřelil, musel na most přes hluboký příkop. Ale tu před tím mostem začal se mu najednou kůň Sivák vzpínat a živou mocí nechtěl přejít. Královic z něho se skočí, aby se podíval, co to je. A tu vidí podle mostu v příkropě mrtvé lidské tělo. Bylo už na polose hnilé a od ptáků a divé zvěře rozedrané. Královic ptal se těch lidí, co přicházeli z města, proč to tělo nepochovají. Byl to dlužník, řekl jeden. Zemřel a nezaplatil a každého takového vhodíme pro výstrahu do příkopu, aby ho krkavci a vlci sežrali. A co kdyby někdo za něho dluhy zaplatil? Otázal se králevic. Pak bychom ho slušně pochovali jako jiného. Odpověděl ten člověk. Králevic přijel do města, zaplatil za toho neboštíka dluhy a dal ho pochovat. Z toho města přijel pak do velikého lesa. Tu se k němu přitovaršil veliký šedivý vlk a lichotil se k němu jako pes. Královic vytáhl meč a chtěl vlka zabít. Nech meč v pochvě a vem mne sebou, řekl vlk. Budeš mne potřebovat. Vím, kam jedeš a chci ti pomáhat radou i skutkem. Králevic zastrčil meč do pochvy a vzal vlka sebou. A potom přišli v lese na krásnou velikou louku, rostla na ní tráva hedvábná. Tu povídá vlk. Pust koně svého syváka po té louce, ať se pase, nežli se vrátíme a vsedni na mne, já tě ponesu. Královic vsedl na vlka a vlk se s ním vznesl do povětří. Víš nežli ten les, níž nežli oblaka hunatým ohonem vesloval a jako šipka letěli přes hory doly, přes vody brody, až přiletěli na jednu horu. Ta hora byla křišťálová a na ní zámek z čistého stříbra. Tu povídá vlk. Máš hodinu času, jdi do toho zámku. Na dvoře najdeš dvě studnice, mají zlaté okovy. V té nalevo je mrtvá voda, na pravo je voda živá. Naber ze studnice v a nikde se nemeškej. Hleď, abys tu zase byl dřív než mine hodina. Sice bude s tebou zle. Královic šel do zámku a na dvoře v pravo navážil ze studně živou vodu, nabral do lahvice, schoval ji a chtěl zas odtud odejít. Tu se ale rozmyslel a povídá si... Co by to bylo, abych já byl ve stříbrném zámku a neviděl ani, co je v něm? Obrátil se a šel do zámku. V prvním pokoji viděl u dveří ležet na stráži hrozného draka. Měl dvanáct hlav, ale spal. V druhém pokoji bylo dvanáct krásných panen. Leželi jedna vedle druhé na stříbrných postílkách a všecky spali. Přijde do třetího pokoje, tu vidí jednu panu samotnou byla tak krásná, že se to nedá ani slovy vyslovit, ani myslí pomyslet a kterak v pohádce povědět. Spala na zlaté moži, měla na hlavě zlatou korunu a stříbrný pás ležel na stole vedle ní. Královic u ní stál jako u vytržení a byl by tu ještě dlouho stál, kdyby vlk se nebyl před oknem zakmitl a nedával znamení, aby odsud pospíšil. Králevic odepěl rychle svůj stříbrný pás a položil na stůl. A pás té pany vzal sebou. A sotva, že na vlka vsedl a vlk se vznesl do povětří, tu strhla se ve hradě veliká bouře. A dvanáctihlavý drak se hnal za nimi a brzy je dohonil. Ale tu králevic vytasil meč a utěl jednou ranou drakovi křídlo. Drak padl z oblak dolů do moře a voda z moře vystříkla vzhůru až do oblak. Když pak zase v lese přišli na to místo, kde králevic toho vlka našel, řekl jemu vlk: Měj se dobře, musím tě opustit. Děkuji ti za tu službu, co jsi mi prokázal. Neboť věz, že jsem já duch onoho neboštíka, za kterého zdluhy zaplatil a dal ho pochovat. A proto jsem si ti musel odsloužit. Však prve nežli odejdu, vezmi ještě dobrou radu nekupuj na cestě žádné maso od šibenice, sice bude s tebou zle. Poté se vlk ztratil, jako by se zem po něm slehla. Králevic jel dál, až přijel k tomu městu, kde bratři ho zůstali. I vidí, že se tu z brány hrne veliký zástup lidí. Králevic pobodl koně Siváka a zeptal se jednoho, co to znamená. Vedou tu dva na šibenici, řekl ten člověk. Prohráli sami sebe v kostkách a chtěli utéct. Když je přivedli blíž, viděl králevic, že jsou to jeho bratři. Ty ho taky hned poznali. Padli na kolena a prosili ho pro všecko, co mu je na světě milé, aby je vykoupil. Králevic neprodleně za ně zaplatil, co bylo třeba. A vzal je sebou. Na cestě se ho bratři zeptali. Jak bratře nesešli otci živou vodu? Nesu odpověděl královic a ukazoval jim lahvici. Buď pán Bůh pochválen, že jsi dobře pořídil, řekli bratři. Ale měli jen na jazyku med. V srdci byl jed. Záviděli mu to štěstí. A taky se báli, aby bratr nepověděl otci, jak špatně se zachovali. Tu se umluvili po straně mezi sebou, že ho o tu živou vodu připraví a doma před otcem očerní. Přemluvili ho, aby zůstal s nimi v jednom městě na cestě přes noc. Jedeš ve dne v noci, řekli. Nikde si neodpočineš, mohl bys ublížit svému zdraví a otec by se zarmoutil. V noci, když bratr spal, vzali mu jeho lahvici s živou vodou a dali mu na to místo jinou. Taky takovou lahvici, ale byla v ní voda otrávená. Když přijeli domů, šel hned ten třetí kralevic k otci a s radostí mu podával svou lahvici. Tu máš, milý otče, řekl. Co si žádal a budiš zdráv? Nevěř mu, otče, skočili mu ti dva starší bratři do řeči. Je to podvodník a zrádce, chce tě otrávit. Na cestě jsme ho vykoupili očibenice, když jsme se vraceli s živou vodou. Nevěříš-li nám, zkus jeho vodu na psu a uhlídáš. Král poručil, aby tu vodu dali psovi. Pes na místě hned zahynul. Pak vyndali ti dva bratři lahvici, co vzali svému třetímu bratru, postříkali z ní vodu toho mrtvého psa a pes byl zase živ a zdráv. Tu se král náramně rozhněval na svého nejmladšího syna a nechtěl ani slova od něho slyšet, ani ho vidět, ale poručil, aby ho zazdili do věže. Když královic ve věži zazděný seděl a přemýšlel o tom, co se s ním přihodilo, vzpomněl si taky na slova Blkova, že mu radil, aby nekupoval na cestě maso očibenice. Kéž bych tě byl poslechl, povzdechl sobě mládenec. Nemusel bych tu, co zločinec, hanebně hladem zahynout. Nezahyneš, Ozval se hlas nahoře v malém okýnku ve věži. Zlost mnoho může, ale pravda vítězí. Buď dobré mysli a posilni se. Byl to ten vlk, přinesl Trálevici potravu. Ode dneška budu tě navštěvovat každou noc, řekl. Dokud hodina vysvobození tvého nevyprší. Zatím se podíváme do stříbrného zámku, co se tam děje. Když královic z toho zámku odjel a na cestě dvanáctihlavého draka do moře srazil, procitla ta královna na zlatém loži i všech jejich dvanáct panen se ze sna probudilo. Celá ta holá křišťálová hora zazelenala se radostí a kolem ní, kde dřív byla poušť, povstalo veliké krásné město a v něm bylo plno lidí. Všichni plesali a výskali, že ze svého zakletí jsou vysvobozeni a toho draka sproštění. Brzy potom dostala ta královna krásného synáčka, a ten rostl vůči hledně ne po rocích, ale po dnech. A když mu bylo sedm let, našel mezi poklady své matky v jedné zlaté skříně ten stříbrný pás, co králevic tam zanechal. Vzal ho, šel k matce a ptal se jí: Matičko, co je to? To je pás tvého otce, odpověděla královna. A kde je můj otec, abych ho znal? Počkej, přijde, pošlu pro něj. Ta královna byla veliká a mocná panovnice. Ve všichni králové a knížata báli se jí. Věděla dobře, kdo ve stříbrném zámku byl. Poznala to poznamení, co na tom pásu bylo věrito. Sedla a napsala psaní tomu králi, otci těch tří synů. A bylo to takto psáno pošli mi sem bez prodlení toho svého syna, který ti z mého stříbrného zámku přinesl živou vodu. Když král to psaní přečetl, zavolal k sobě své dva syny a oznámil jim, co královna poroučí. Synové sice se zarazili, ale aby se neprozradili, nabízeli se oba dva, že k té královně pojedou. Mysleli si, že ji taky oklamají jako otce. Oba dva milé děti nemůžete jet, řekl král. Jsem starý a skoro nad hrobem. Jednoho z vás doma potřebuju. Jeď ty, starší synu můj, tobě to náleží právem. Ten starší syn tedy jel, dlouho li, dalekoli, zapomněl ten, co to povídal, až přijel šťastně ke stříbrnému zámku. Do toho zámku byly dvě brány a dva mosty, jeden železný a druhý zlatý. Senáček té královny hleděl oknem a jak toho králevice uhlídal, volal na matku. Matičko, matičko, už jde můj otec. Kudy jede můj synu? zeptala se královna. Jede po železné mostě. To není tvůj otec, řekla královna. Tvůj otec nešetřil proživou vodu svého života, taky by toho zlata na mostě nešetřil. Když pak králevic vstoupil před královnu, zeptala se ho, co zviděl v mém zámku, kdy si tu byl proživou vodu. Králevic nevěděl, co na to odpovědět. Zrádce si a podvodník, řekla královna. Zazděte ho do věže. Potom napsala druhé psaní tomu králi: Pošli mi sem jiného syna. Toho, který ti z mého stříbrného zámku přinesl živou vodu. Syn, kterého poslal, je zrádce a podvodník. Král, jakmile to druhé psaní přečetl, ulekl se velice a hned zavolal druhého syna a ptal se ho, zdali skutečně pro tu živou vodu byl. Byl jsem, otče řekl králevic. A pojedu bez prodlení ke královně. Byl vychytralý a myslel si, že přece královnu ošidí. Když přijížděl ke stříbrnému zámku, hleděl synáček té královny oknem a volal na matku. Matičko, matičko, už jede můj otec. Kudy jede? Jede po železné mostě. To není tvůj otec. Tvůj otec nešetřil pro živou vodu svého života taky by toho zlata na mostě nešetřil. A když králevic před ní vstoupil, ptala se ho zas, co viděl v zámku, když pro tu živou vodu byl. Královic odpověděl, že viděl mnoho panstva a mnoho služebníků. Lžeš, řekla královna. Zrádce si a podvodník, zazděte ho do věže. Potom napsala třetí psaní tomu králi. Jeli ti milé, tvé království i tvá hlava. Pošli mi sem bez meškání svého syna, ale toho, který skutečně v mém stříbrném zámku byl a přinesl ti z něho živou vodu. Oba dva synové, které si mi poslal, byli zrádci a podvodníci a vzali za své. Bohý král zůstal jako hromem omráčený. Viděl, že byl o těch dvou synů hanebně oklamán. A smrt ho hrmoutilo, že svého nejmladšího syna tak kvapně odsoudil, prve než ho vyslechl. Co měl nyní počít? Královna hrozila a syn byl odpraven. I odhodlal se, že jí pošle jeho kosti. Hned rozkázal, aby tu věž prolomili a kosti syna jeho sebrali. Když zedníci to zazdění odebrali, tu ten zazděný králevic vyskočil ven a běžel k otci. Padl mu okolo krku a vypravoval, jak se všecko skutečně stalo, jak byl od smrti zachován. Starý král prosil ho slzavýma očima. Div, že před ním nepadl na kolena, aby mu odpustil. A hned mu taky oznámil, co se jeho zlým bratřím přihodilo a co královna žádá. Králevic, jak to slyšel, radostí vyskočil a hned si osedlal svého koně Siváka, rozloučil se s otcem a jel. Synáček té královny stál zase u okna a když viděl toho králevice přijíždět, vykřikl Matičko, matičko, už jede můj otec! Kudy jede, synu můj? Jede po zlaté mostě, až kusy zlata z mostu lítají. Tento je tvůj otec, pravila královna neřekla jsem, že nebude šetřit zlata na mostě, když nešetřil proživou vodu svého života? A když se králevic před ní dostavil, ptala se ho: Co zviděl v mém zámku, když si tu byl proživou vodu? Královic jí všecko dokonale vyprávěl a potom vyndal na důkaz toho její vlastní stříbrný pás, co tehdy ze stolu vzal, a namísto něj svůj položil. Což to bylo radosti a plesání? Co otázek a vypravování? Hned poslali pro toho starého krále a ten, když přijel, plakala radostí jako dítě. Tu dala královna vystrojit veliké slavné hody. Trvaly 14 dní. Propustila všechny vězně v celém království na svobodu a mladý král zaplatil všechny dluhy, co kdo komu byl povinen. Škoda přeškoda, že už je tomu tak dávno. Kdyby to bylo dnes, mnohému dlužníku i mnohému věřiteli spadl by z hlavy kámen.